Pičky, víš, musíš být! Musíte s domím každý jednoho. Víťo, posun se, Pasto, posun se! Neděláme to první zápas! Pasta, Pasta! Víťa musí víš a ty musíš nabrat hráče! Zůstaň za poliho. Ale ty vole, já jsem byl stál. Pojďme kluci, ale pojďme Karina, pojďme! Pojď za mě Golmana, pojď, máme zisk, postup. Prostory, skvělý. Naber, Bartek, Mišky. Máš zůstat postavení. Ano. Ale mi.
Poli, prostor! Dobrá, morci, dobrá, pojď ještě! Stále odmáha, jo? Když rád na jeden, jdi na dva. Ve škole.
tvoj rozstup na ryse. Aktivita, Jacky, neboj. Výborně!
tady to musíme už získat, nebo přeruší. Pajo, pajo, pojď tady.
Pojď, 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 p
nám tam jede. Vyhodnocený, super. Bartek, mít důrazu do toho. Pojďme,
Posledníte jednou kouk hrávku, co z toho je pak? Běž nahoru, Majdo, běž nahoru. Pojďme do zakončení! Pokračuj! Dobré.
se srovnej, skleruj, ale skleruj. To vypadá, že by nás domalo, aby to by se Zůstaň, Dimo, Mluchnáda má postavení u autu, ať ti pomůže. Dělej,
pojď, získáme. Hej, nejdrž ho. Zara!
Nemluvíte! Za to, že jsem si chtěl vyndat ty s tím pilo, tak ty si nechtěl, ty si nechtěl, to tam pořekl. No ale až po chvilce. Že to dobře je přesně. Já mám vůbec nějaký problém. Já jsem to ne, neprováděl jsem to. Otáčej, otáčej!
Dobrá. Hej, stopy,
říkám, začněte se mluvit, začněte se trošku organizovat. Pojďme, borci! A celkově organizace, středňáci, nefunguje vůbec, jsme daleko, nejsme v souboji, ani jeden. Prostor u autu, pojď od liney, do náběhu, pojď tady nahoru, Same, tady je prostor, pojď. Tak. Souvej, já jsem u vás hráče, tak. Pojď asi, jo, dostaneš se do zápasu, pojďte to rozmluvit. Pojď se. Ale jakože on si 5 minut.
Zara,
zase výborný postavení, auto, super. Větší tlak, jo? Větší tlak na balón. Pojď na šestku, jo, rádě bude tam. Tohle to stírání bylo sprostý, vole. Ale tak počkej, ale my už jsme nedali 5 gólů a Viktor bylo sprostý. To. Jímo, pojď, pojď, dobrá práce. Pojď rady, máš ho, máš ho, máš ho. Jímo, dobrý. Rádi, on to jde se do hry, se otočte. Rozstřídáme, jo? Vnímá Denis, pojď. Arťas, leva, jo, křídlo. Thank you.
Majdo, tělo, tak. Dáme, Raďo! Ano, výborně, Majdo. Zara, Kablos! Máš dějky ho tam! Na beku! Kablos, spolu hrajete! Pojď, Vojťas, aktivita, pojď, teď se můžu ukázat! Raďa, zběž doprava, Myšky, hrej šestku. Luky! Hermi, pojď na hrot, Hermi, pojď nahoru. Thank you.
Dobře, to je dobrý. Já vím, že se snažil to tam to. Čau. Poslouchej. Fajtu. Dobře, čau, čau, ahoj. Skoro to vyšlo, no, ale bohužel. Ahoj. V tom těžišti dohraj to, jo, necouvej od toho souboje. Thank you.
Máj, vůbec nohy. Obzáže, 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 obz
super, Majdi. Výborně tam.